Ukážu vám, jak probíhá eurouhnýní propaganda. Já pořád vymýšlím nový slova, ale ono to jinak nejde. Začneme migrací. Tak například. Braniborský minister vnitra chce kontroly hranic, dokud nebude funkční systém Evropské unie. Německo musí kontrolovat své hranice, dokud nebude fungovat nový asilový systém, což by mohl mít v roce 2026. Požaduje to braniborský minister vnitra Stübgen který je nyní předsedou Grémia ministru vnitra německých spolkových zemí. Německo provádí v rámci boje proti nelegální migraci ostrahu, ostrahu pomezí s Českou republikou, Polskem, Rakouskem a Švýcarskem a v souvislosti s Olympiádou v Paříži kontroluje i hranice s Francií. Je to vyděračka, jak nahnat co nejdříve okolní členské státy kolem Německa k tomu, aby co nejdříve začal fungovat migrační pakt s prokazatelně migračními kvotami. Další věc, tohle to je výborný, ten EU-aktiv, když se podíváte na ty články, tak obsahuje vlastně uh, samý, jako v úvozovkách, velký témata. Sice je to trošičku propagandistický, protože například tady je o von der, Leinová, o von der Leinové velký článek a ten článek vůbec nezmiňuje rozsudek v kauze Pfizergate. A jestli to nevíte, tak von der Leyenová porušila právo Evropské unie tím, jakým, jakým způsobem nezveřejnila smlouvy s Pfizerem, začernila je, nezdělovala o nich informace ani ostatním politikům a ještě si SMS-kovala s ředitelem Pfizeru. Porušila tím pravidla, přesto ji zvolili na dalších pět let, protože my tam lepšího, nebo spíš méně špatného kandidáta neměli. Měli jsme tam jenom samý, joho, ještě horší. Takže tohle byl ještě kompromis. Takže my tady si děláme stranu z Ameriky, že nemá na výběr, ale my sami do politiky nasazujeme jenom kretény. No a paní von der Leinová tady má článeček, který má asi 12 odstavců větších a žádná zmínka o Pfizergate, žádná zmínka o soudu. Takže ta Euroaktiv probírá takový větší témata, který se týkají Evropské unie a najednou je tady Zakážu slovo národ, nebo zakázal bych slovo národ, říká starosta Slavičína. Jo? Takže EU Aktiv se zajímá o celou unijní témata a najednou je zajímá starosta Slavičína. Proč asi? Jenom proto, že starosta Slavičína by s sáskou zakázal slovo národ protože se moc neužívá. Máme tady prostě věci, jako jsou tradice, které jsou jako nadhodnocovány. Měli bychom přijít společné hodnoty, ubrat bychom měli trochu té národní hrdosti a hledali společnou identitu. Ano, jsme Evropané, nejsme Češi. Jako to řekla ta pirátka Gregorová, nechci existenci České republiky, mým snem je z Evropské unie mít uh, federaci regionů. Ta ženská si přejezání České republiky a tady pan starosta Slavičína, který nikde jinde jako to je naprosto nevýrazná postava, ale na velkém webu EU Aktiv má vlastní článek jenom proto, že by zakázal slovo národ. No a pak tady u toho EU Aktivu ještě zůstaneme. <totoha> Tohle to už jako není ani vtipný. Tohle to už je jako, pokud ten člověk věří tomu, co píše na těch, těch prounijních webech, Uh, tak uh, kdyby se mě ten člověk uh, vlastně zeptal jsem už za velkého vola, uh, tak já bych vlastně řekl: jsi uh, tak velký vůl, že už se vlastně nemluží, že a agresivní seš na červený vlaječky. na ty modré evidentně ne. Protože uh, po každý uh, před volbami na Slovensku a před volbami v Polsku. Tak vždycky, když vyšla zpráva o dodržování právního státu který podle popisu, podle definice Evropské unie spočívá i v dodržování těch správných názorů na LGBT, komunitu, gender, migranty a tak dále, což opravdu si přečtěte, to je fakt výborný, tak dodržování právního státu bylo nejhorší vždycky v Maďarsku a v Polsku. V Maďarsku vládne nepohodný Orbán, v Polsku vládlo nepohodné PIS. A Polsko se Slovenskem se otočili. Na Slovensku začal vládnout premiér, který je sice socialista, ale takový ten starý, takže sice má rád Evropskou unii, jako měl rád Zeman, ale nesouzní s ní úplně ve všem. A prezidentem je vlastně člověk, který je vytáhlý z té samé strany a nyní má stranu vlastní, ale v podstatě úplně to samé. A v Polsku je prounijní vláda, která unii všechno hezky odkývá v čele pan Tusk. A najednou okamžitě, instantně Polsko dodržuje právní stát a Slovensko náhle a okamžitě a instantně nedodržuje právní stát. Tak jestli opravdu tomuhle, tomuhle ještě někdo věří, tak to je prostě důkaz toho, že ten člověk, který tomu věří, idiot, protože to je neuvěřitelný, jo? No a když už jsme u toho EU aktivu, tak se fakt jako podívejte na to, jak o sobě, ti lidé píší EU aktiv, je v podstatě takový prounijní web, přímo provozovaný a financovaný několika vlastně úřady Evropské unie a komunikuje s nimi i Česká spořitelná. Výkon, pokud máte účet u České spořitelny, tak potom, když Evropská unie vydá něco, co se vlastně bude týkat nějakého pronásledování lidí, ESG, vaší uhlíkové stopy podle toho, čím platíte, můžete si být jistí tím, že právě díky tady tomu partnerství bude česká spořitelna první, která to aplikuje do sebe. Takže pokud chcete aspoň trochu svobody a máte účet u české spořitelny, já vám tedy radím, promyslete to, jestli to chcete dělat dále. No a přátelé, tohleto je opět další vlastně hřebíček do rakve svobodám v Evropské unii. Z Evropské unie se definitivně stane Čína. Čím to je? Uh, zatímco těsně před eurovolbami tohleto europoslanci schodili ze stolu, tak nyní je to na tom stole opět. A já jsem předtím varoval v politicky nekorektních zprávách, že to je zatím, že se to může objevit kdykoliv, že to je patrně populismus před volbami. Opět samozřejmě obce neposlouchají, opět volit ty v podstatě ty samé strany až na pár výjimek a tak je znovu uh, v jednání uh, návrh nasledování všech online koronizací. Ten návrh je, a ty se budete divit, němější než ten návrh předchozí. Návrh předchozí totiž prostě počítal s tím, že jakmile se připojíte na internet do jakékoliv komunikační sféry, tak vás prostě okamžitě sleduje unijní umělá inteligence, všechny podezřelé zprávy hodí nějakému úředníkovi a ten rozhodne, jestli to je zneužívání dětí. To je propagandistická záminka. Protože e, samozřejmě se můžou sdílet fotky na děcek, protože samozřejmě sociální sítě doposud posud rozhodně, rozhodně nemažou porno. Ne, Rozhodně to nedělají. Dělají samozřejmě, ale Evropská je. chce mít moc a chce kontrolovat každou vaši zprávu. To je zajímavý, co? Von der Leyen si může psát SMSky s šéfem Pfizeru, začernit smlouvy, které jsou v hodnotě v přepočtu 80 miliard korun a které jsou na vakcínu, která opravdu dodnes budí velký rozpor a kontroverze a patrně stojí i za mnoha případy ALS, rakoviny a dalších nemocí a kde nemůžeme říct, jestli byly benefity lepší než bezpečnost, ale to je v pohodě. Ona za odměnu bude sledovat každou vaši zprávu a ta tvrdší věc dokonce počítala i se sledováním každého souboru v mobilu. Nyní je to tedy jemnější. V čem? V tom, že pokud nedáte souhlas se sledováním, no tak prostě jenom nebudete moct posílat mediální soubory přes svoje online aplikace na komunikování. Pohoda, tak buď nějaký úředník s umělou inteligencí bude sledovat úplně každou tvoji zprávu, anebo prostě tě bude cenzurovat i ve tvojí online komunikaci. Fotky z dovolené rodině? Ne. Dětský porno samozřejmě. Jseš okamžitě podezřelej. Tohle je evropská uhně v kostce. Propaganda, omezování života, cenzura a čínský typ nebo čínský způsob pronásledování. Evropská unie prostě nemá nic společného s demokrací. Proto, ostatně, já jsem o tomhle uh, udělal velký, dlouhý, 100-minutový podcast, podle mě nazvaný velice trefně 100 důvodů nebo 100 minut důvodů k čekzitu od historie, od vzniku až po současnost. A opravdu vám doporučuji si tohleto poslechnout. Pro ty, kteří nejsou seznámeni s problematikou Evropské unie, tak by to mělo být vlastně uh, souborem nových věcí, o kterých doposud třeba nevěděl. Evropská unie je, je zlo. Zdrhněme, dokud to jde.